Když byla Česká strana zelených u vlády, tak porušila koaliční dohodu tím, že začala s povolováním dalších jaderných reaktorů. Česká vláda se stranou zelených zažalovala Evropskou komisi za to, že prokoukla český švindl při přidělování emisních povolenek na oxid uhličitý. Za vlády se stranou zelených naběhl rozsáhlý program obnovy a rekonstrukcí uhelných elektráren, který povede zákonitě k prolomení územních limitů. Strana zelených vyloučila v březnu dvě poslankyně, které způsobily pád vlády a tím de facto ukončila české předsednictví Evropské unie. To není proevropská ani zelená politika. Naše politické hnutí zelení bojuje za záchranu klimatu tím, že podporujeme energetické úspory a obnovitelné zdroje energie. Jsme hrdí na to, co jsme v občanské společnosti i na mezinárodní půdě dokázali. My víme, co je biomasa a mnohem víc.